Dobrý den, milé dámy, milí pánové, vítejte u dalšího z webinářů Národního pedagogického institutu České republiky, který jsme pro vás připravili v projektu SIPO. Dnešní webinář Geoforty, nebo také Geoforty, a nová interaktivní aplikace pro učitele geografie, pro nás připravil pan Petr Knecht. Vítám vás, pane Knechte, dobrý den. Dobrý den. Vás, doufám, že mě slyšíte. Slyšíme, vidíme, je to perfektní. Vynikající. Já než vám předám slovo, tak si ještě dovolím několik málo slov k vašemu profesnímu působení, jestli mi to umožníte, a prozradím na vás, že jste vystudoval učitelství zeměpisu a občanské výchovy pro základní školy na Pedagogické fakultě Masarykovy univerzity, kde jste později absolvoval doktorské studium i habilitační řízení v oboru pedagogika. Od roku 2016 se na katedře geografie Pedagogické fakulty Masarykovy univerzity věnujete přípravě budoucích učitelů v pregraduálním i v celoživotním vzdělávání a také výzkumu geografického vzdělávání. Postupně jste se zúčastnil v akademických stážích a studijních i pracovních pobytech studia v řadě evropských zemí. V minulosti jste byl řešitelem několika projektů Grantové agentury České republiky a aktuálně jste garantem doktorského studijního programu Didaktika geografie. Kromě toho působíte v redakčních radách časopisů zaměřených na geografii. Také stále na částečný úvazek vyučujete zeměpis na základní škole. I pro nás, prosím, jste už webináře připravoval, byla to témata pohodlí pro učitele, zábava pro žáky a praktické typy pro výuku zeměpisu. A webinář Školní geografický pokus, prakticky krok za krokem, to bylo s paní kolegyní Svojanovskou. I tyhle webináře mohou účastníci vidět na YouTube anebo na stránkách projekt SIPO, pokud ho nestihli v živém vysílání. Ale vy nás dneska seznámíte s novou interaktivní aplikací Geoforty. Já jsem si tu aplikaci otevřela. A jedna z prvních informací, která mě zaujala, jestli dovolíte, já to přečtu, byla, že ve výzkumu provedeném v prvním pololetí roku 2020 položili výzkumníci 45 otázek celkem 539 učitelům zeměpisu v Česku. Jednalo se o reprezentativní soubor 10% všech učitelů geografie na základní škole. To je úžasné číslo, 10% všech učitelů zeměpisu na základní škole. Jak se vám podařilo získat takovou responzi? Jak se podařilo získat zpátky tolik odpovědí? Mnohokrát děkuji za představení, bylo naprosto vyčerpávající, hodně akademické, ale jako poměrně výstižné. Jo? Jako je to skutečně, jako vystihuje to asi tu mou osobu čistě a velmi, bych řekl, pregnantně. Ta otázka je úplně super, protože získat odpovědi od 10% českých učitelů zeměpisu, to byla skutečně velká jízda. A my jsme hlavně jako potřebovali, aby ten výzkum jako opravdu byl reprezentativní. To znamená, že jsme si sehnali, neexistuje žádný seznam v Česku všech zeměpisářů, to je obrovská škoda, jako o takový seznam bych pochopitelně velmi stál, a to by byla v podstatě ta naše rodina. My se tady scházíme takhle v tom našem úzkém kruhu angažovaných učitelů. Děkuju za to, že jste všichni přišli, a věřím tomu, že nebudete zklamaní, nebo budu se alespoň snažit o to, abyste nelitovali toho času, který investujete teď takhle v podvečer, ve všední den. A my jsme prostě potřebovali mít tady tuhle návratnost, a pochopitelně jako dotazník to dneska je takové, jako že jich tam máte během týdne v té mailové schránce, každý učitel asi jich tam má minimálně 9-10, takže jako průběžně to mažeme, než že bychom se tomu poctivě věnovali. No a my jsme teda udělali tu věc, že jsme se rozhodli, že to opravdu potřebujeme mít takto jakoby čisté, protože v momentě, kdybychom dělali nějaký dozběr, tak zase chytneme z toho dozběru jenom takové ty angažované učitele a tím pádem budeme mít zkreslená data. My jsme se teda rozhodli, že ty učitele budeme oslovovat víckrát. Takže my jsme normálně ten stejný e-mail, akorát trošičku jakoby pozměněný, znovu poslali na ty stejné adresy. A je zajímavé, že spousta škol, zejména menších, skutečně komunikuje jenom přes ředitele, takže ještě jsme museli uprošovat ředitele, aby to vůbec jakoby přeposlali zeměpisářů. No a potom jsme tam v tom druhém, ve třetím a možná i ve čtvrtém kole napsali děkujeme mnohokrát, pokud jste odpověděli, okamžitě ten e-mail vymažte, ani to nečtěte. A pokud jste neodpověděli, tak velmi snažně vás prosíme,
pojďte nám pomoci se zkvalitňováním geografického vzdělávání v Česku. A teď nevím, možná jsme tam i těm učitelům tykali, jo, řešili jsme právě i takovéhle věci, jakože i ten e-mail, který třeba trošičku může působit jako familiárně, tak vlastně nám může zvýšit i tu návratnost, byť teda jako normálně si netýkáme a v tom prostředí učitelském spíš se jede po těch formalismech nebo tady po těchhle věcech, které jsou jakoby velmi zdvořilostního rázu. Já jenom řeknu, že ten výzkum předcházel vlastně samotnému vzniku aplikace. To byla vlastně první fáze. Vy o té aplikaci budete hovořit. Já už se moc těším, co všechno se dozvíme. Ode mě už je to úplně všechno. Já vám předám slovo, popřeju krásný podvečer a těším se na Geoforty. Perfektní. Tak já teď si oficiálně přebírám slovo. Všechny strašně moc vítám, ostatně už jsem o tom i hovořil, že si vážím vaší účasti a chtěl bych asi na začátek říci, že děkuju organizátorům, že umožnili i v rámci toho projektu SIPO, v rámci té odnože společenskovědní tady vystoupit, protože my máme jako geografové takovou jakoby pěknou rozpolcenou identitu, že my vlastně nevíme, kam patříme, jestli patříme do přírodovědného nebo do společenskovědního vzdělávání, ale takhle nám to jakoby vyhovuje, protože my v podstatě můžeme ty webináře nabízet takhle jakoby na té širší platformě. To je super. Chtěl bych říci, myslím si, že jako vůbec to nebylo špatné, že i ty minulé webináře jsme si velmi užili a paralelně probíhala bouřlivá diskuze a takzvaný jako burza nebo sharing nejrůznějších nápadů v tom chatu. Takže já budu strašně moc rád, když jako necháte se samozřejmě ovívat tím mým mluveným slovem, ale když paralelně bude probíhat v chatu výměna nápadů, kurza nebo nějaké zajímavé informace, zajímavé odkazy, tak já si to potom vždycky jako vyžádám, nechám si to stáhnout a potom to dávám k dispozici i jako ten další materiál, který třeba visí někde na tom YouTubeku, takže rozhodně prosím, pojďme si to užít, pojďme využít i tady tohle, protože kdy se sejde takové množství učitelů zeměpisu za raz. Tak. To je první věc. Druhá věc je, že to mám naplánováno tak, že bych asi zvolil variantu, že bych si to odprezentoval. Řekl bych vám všechno, co považuji za důležité, abyste věděli v souvislosti tady s touhle novou interaktivní webovou aplikací, která je určená pouze a jen pro učitele zeměpisu. Je to naše, je to věc, která spadá do té naší rodiny. A jsme na to obrovským způsobem pyšní a je to jakýsi produkt, možná i dítě bych to nazval, našeho pracoviště, což je Katedra geografie Pedagogické fakulty Masarykovy univerzity. A potom bych se věnoval těm našim Q&A, jak mi bylo řečeno, je to takové jako Q&A, to jsou ty otázky, které bychom potom mohli eventuálně spolu probrat a myslím si, že bude čas i na takovou jakože důstojnější a otevřenější diskuzi. No. A ještě bych chtěl upozornit, že ten webinář, který tomu předcházel a ten se jmenoval Pohodlí pro učitele a zábava pro žáky, tak byl postavený na obdobné myšlence, ale ještě v době, kdy tahle aplikace vznikala a v podstatě byla v plenkách a byla jenom v našich snech. A nám se skutečně podařilo tu aplikaci dotáhnout do té podoby, kterou bych vám aktuálně ukázal. Tak, začínám sdílet. Já vás tady vítám. Já totiž nemám prezentaci dneska, ale říkal jsem si, že když máme ten webinář a je to o interaktivní webové aplikaci, tak by bylo dobré vás s tou interaktivní webovou aplikací seznámit. Tak, já si to teď načítám a máme tu prostředí, které nazýváme Geoforty, anebo taky Geoforty, anebo někdy můžeme si to říci třeba, jako, že je to Geofort Teachers. Protože jsme pyšní na to logo, to se nám docela povedlo v tom smyslu, že to znázorňuje, že bychom neradi, aby tahle webovka byla vnímána jako nějaké zařízení, které
by bylo jako formální, nebo že bychom tam jakoby čerpali nějaké materiály a pak ještě složitě dotvářeli do výuky. To tea není jenom jakoby teachers, ale je to v podstatě i čaj, takže je tam taková analogie s čajem, je tam takový ten hrníček kouřící a já bych hrozně rád si představoval, aby tuhle aplikaci používali všichni zeměpisáři, kteří už jsou jakoby skutečně hodně jakoby unavení tím, jak jako mají plno povinností a musí honit mnoho zajíců a pořád jako nikdy není dostatek času na to, aby ty hodiny byly dokonalé, abychom si zkrátka sedli takhle v tom sedacím vaku, udělali si ten čaj a normálně si tady prostě proklikali tu aplikaci úplně v klidu a jako nechali se unášet tím, co ta aplikace všechno přináší. Takže toto je taková jako záležitost, která je jenom tak jako na úvod, že bychom fakt nechtěli jako dělat nic, jako co je stresující pro učitele nebo nějaké náročné, ty nejlepší věci jsou nejjednodušší. No a abychom si teda jakoby řekli, a nejlepší je jít rovnou na věc, že jo, to je jako super. Tak tahle aplikace v podstatě vznikla na základě praxe. Na základě potřeb praxe a na základě podnětu, které jsem takhle jakoby vnímal ve své vlastní praxi, když jsem vlastně zjišťoval, že jako geografie rozhodně není jenom jedna, tak jak se nám snaží někdo třeba tu geografii prezentovat v podobě školních učebnic, tak jako proč ne, ale skutečně je to jenom jakoby jeden typ geografie, jenom jedno pojetí a těch pojetí je mnohem více. No a můžeme se zamyslet nad tím všichni, jako jak je geografie vlastně prezentována třeba ve školních učebnicích. Někdo je se školními učebnicemi spokojen, někdo je takový jakoby víceméně kritický, někdo je až jakoby radikální, že třeba ty školní učebnice vůbec nepoužívá. Ale musíme si uvědomit, že je to jenom jedna geografie a že jako jinou podobu má geografie třeba v médiích. Já jako poslední dobou čím dál častěji ujíždím na National Geographic Channel, a nebo teď jsem si nedávno objednal dokonce i ten časopis jako se stejným názvem, kde teda ta geografie jako má úplně jinou podobu než ta školní klasická. Můžeme se bavit o podobě geografie, kterou třeba reprezentují geografové na vysokých školách, která vůbec nemá nic společného s National Geographic a už vůbec nemá nic společného se školními učebnicemi a jedná se v podstatě o takový jako hodně fragmentovaný obor, kde si každý hledí toho svého a snaží se pochopitelně být v tom oboru úspěšný, ale jenom v tom svém uzoučkém oboru, který právě se snaží nějak jako se v něm trošičku zorientovat a budovat v něm tu svou expertnost. Zajímavé je, že další podobu geografie, když jsem nad tím takhle přemýšlel, tak máme v kurikulárních dokumentech, to znamená v rámcových vzdělávacích programech, kde je to jakýsi něco mezi tím, co jsem tady jakoby říkal a potom teda samostatná kapitola je geografie v očích veřejnosti anebo v očích rodičů. Jo. Když jsme se tady sešli jako učitelé, tak musíme si uvědomit, že někdy geografie, jako ty nejlepší hodiny, které třeba žákům nabízíme a které se nám skutečně povedou a jsme na ně pyšní, tak vlastně je to úplně něco jiného, než co si představují, že by měla geografie reprezentovat v očích rodičů. No a úplně stejně se liší i učitelé. No a to jsme právě zjistili v tom výzkumu, o kterém jsme hovořili na začátku, že vlastně neexistuje jako jeden typ geografie, ale existuje těch geografií celkem 9 a na to teda máme opravdu jakoby ta data. No a my jsme sestavili kalkulačku, která je úplně jakoby geniální a kterou máte za 5 minut hotovou a když si tu kalkulačku vyklikáte, tak vlastně zjistíte, jak na tom jste, z hlediska těch jednotlivých pojetí. A teď, když se podíváte, a já doufám, že tu obrazovku takhle úspěšně sdílím, tak tady máme ta pojetí, oni mají takové jakoby cizokrajné názvy, jo? Ale oni se za těmi názvy skrývají, to jsou anglizmy, protože ta původní teorie vznikla ve Velké Británii, ale za každým z těch názvů se skrývá i nějaký český ekvivalent a ten se pochopitelně dozvíte až poté, co si tu kalkulačku vyklikáte. No a první věc, co musím zmínit, takže někdy mě kolegové říkají, že se bojí na tu kalkulačku klikat kvůli tomu, že mají strach, aby nedopadli nějak špatně. A to si myslím, že je jakoby velká chyba, protože já na vám na rovinu říkám, že ani jedno z těch pojetí není špatné. Každé z těch pojetí má velké plusy, má velké mínusy. Každé z těch pojetí je v podstatě seriózním reprezentantem
školní geografie, takže nemusíte se ničeho bát. V podstatě každý člověk dopadne v té kalkulačce dobře a dozví se něco o sobě a o tom svém pojetí, ke kterému inklinuje. No a teď jsem právě přemýšlel, jako jak to udělat, protože si myslím, že první, co je jako důležité, tak prostě si to vyklikat. Takže já jsem jako si teď říkal, tak je jako dobré vás teď asi jakoby pozvat, abyste si tu kalkulačku vyklikali, takže když kliknete na tu kalkulačku pojetí, tak tady máte takové jako rozhraní, no a vyberete kraj, vyberete aprobaci, vyberete typ školy a dále, je tam celkem 45, ale nejsou to otázky, jsou to jenom zaklikávací takové jako na škále, takové zaklikávací, jako, zaklikávací políčka a já bych vás poprosil, abyste si to udělali, abyste si to naklikali a já mezi tím budu něco vykládat třeba 5 minut jako o tom, jak ten projekt vlastně vznikl, kdo stojí v pozadí. Tím pádem o nic vlastně zásadního nepřijdete a buď si mě můžete vypnout a úplně jako fakt si nad tím popřemýšlet, protože někteří učitelé opravdu jako mají rádi, když jako na to mají klid a popřemýšlí si vlastně sami nad sebou. Byl bych hrozně rád, abyste byli upřímní, protože v podstatě tím, že jste jakoby všichni geografové a učitelé geografie, tak pochopitelně máte tendenci, že jo, jakoby vyklikávat, že je všechno jakoby nejdůležitější, ale fakt jako je tady i napsáno, jo. Buďte k sobě upřímní a fakt jako snažte se využívat jakoby veškeré pole té škály, protože čím víc budete jakoby k sobě upřímnější, tak tím lepší a ostřejší ty výsledky dostanete. No a další ještě věc, záležitost, kterou doporučuji, ale není to vůbec povinné, tak když se přihlásíte, když si vytvoříte úplně jednoduché přihlášení tady v téhle aplikaci, tak vlastně se vám tam budou ukládat i do budoucna ty výsledky, protože my předpokládáme, že učitelé nezůstávají pořád jenom v jednom pojetí, ale že se budou i tak trošičku třeba vyvíjet v čase, takže máte jedinečnou možnost se podívat na to, jak se v tom čase vyvíjíte, jako profesně, jo, jako geograficky. No a je to jako dobré i z toho důvodu, že se vám tam jakoby otevřou i nějaké další funkce té aplikace, které za normálních okolností by vás jakoby nepustili dále. Ale je to jenom na vás, prostě nás nebudeme nikomu rozesílat žádnou reklamu, je to univerzitní projekt, je to projekt hrazený technologickou agenturou České republiky, takže rozhodně nemáme s tím žádné velké ambice, je to všechno zdarma, jde jenom o to, že nám se trošičku tím jakoby zlepšuje i ten algoritmus, který stojí v pozadí a to je asi tak plus minus vše. Takže teď bych vám jako dal nějaký ten prostor, ale ne, že budu mlčet. To jako přemýšlel jsem nad tím, že bych i 5 minut mlčel, ale připadlo mi to takové nemístné. Zejména s ohledem na lidi, kteří si to budou pouštět třeba na YouTube s tím časovým zpožděním. Takže teď je to takové jako ideálně rozjeté. A pochopitelně je mi jasné, že spousta z vás už si tu kalkulačku vyklikala, protože i tohle už mi bylo řečeno, že někteří už mají hotové výsledky a právě s ohledem na ně bych teda teď plynule přešel a těch 5 minut hovořil o těch jako zákoutích toho webu, které nejsou z pohledu toho, o co v té aplikaci jde, asi jako bytostně důležité. Takže prosím ti z vás, kteří si ještě nevyklikali kalkulačku, aby teď začali, protože ty výsledky jsou opravdu zajímavé. I z mého úhlu pohledu, mě jako člověka, který se podílel na vývoji té aplikace a to byla teda jízda, to trvalo víceméně 2 roky, než jsme byli jakoby schopni vůbec jít s tou aplikací ven, v tom smyslu, jako abychom ji předložili velmi náročnému publiku učitelů, protože učitelé, jak známo, jsou velmi nároční. Proto tady máme tak trošičku i nějaké jako takové okýnko, pokud jste zaznamenali chybu nebo překlep, může se stát, tak prosím, dejte nám vědět prostřednictvím tady tohohle kontraktního formuláře a my se to budeme snažit všechno vychytat. Opravdu slibuji, protože bychom chtěli, aby ten web byl skutečně dokonalý a aby učitelům geografie pomáhal v jejich vlastním profesním rozvoji. A to je jako zejména tím, že si vyklikáte tu kalkulačku a potom si ukážeme, co se vlastně všechno bude dít. Takže toto je ta naše aplikace, to je ta naše úvodní. No a co je teda perfektní, tak
My tu máme i nějakou misi, můžeme se seznámit s tou naší misí a když si tu misi rozklikneme, tak je to náročné, protože lidi asi hodně klikají, tak se nám tam točí to kolečko. Když si rozklikneme tu misi, tak to, na co jsme jakoby velmi pyšní, takže vedeme křížovou výpravu proti nudné výuce geografie, protože jsme přesvědčení právě o tom, nebo v pozadí tady celého toho našeho webu je myšlenka, že jako geografie v žádném případě nemůže být nudná. Pokud každý učitel alespoň jednou za jedno pololetí žákům bude tu geografii předávat v jednom z těch pojetí, ale myslím tím jako, že každé to pojetí by se minimálně jednou objevilo třeba jednou za půl roku. Protože tím pádem bude každý učitel, který by tady s tímhle jakoby šel, a já vám ukážu, že to je úplná hračka a vůbec to není jakoby složité, protože jakmile vám ukážu ty výsledky a jak jsou jakoby strukturovány, takže je to v podstatě jenom jakoby hra o tom a spíše jde jenom o to jako myslet na to, že bychom měli tu geografii prezentovat tak jakože trošičku barevně a trošičku třeba z těch různých úhlů pohledů nebo z pohledu těch jednotlivých pojetí, jak my tomu říkáme. No a to jako způsobí to, že jako budou nás jako učitele, žáci jako neskutečně milovat a i ten náš předmět a v podstatě si myslím, že i jako tady toho tímhle vším přispějeme budování té image, jak se říká správně česky geografie, protože geografie nemá na růžích ustláno, nemá na růžích ustláno bohužel teda nikde na světě. Jo, geografie aktuálně rozhodně není nikde na světě posilována z hlediska hodinových dotací a prosakují informace, že teda i v těch revizích rámcových vzdělávacích programů rozhodně geografie nebude mít garantované místo, tak jako ho má třeba i v současnosti. Takže už proto je ta mise jako poměrně, si myslím, jako aktuální a taková, jako že sice je to teda křížová výprava, někdy nás historikové opravují, že teda křížová výprava, že to rozhodně není teda jakoby vodná metafora, ale my si zatím stojíme, protože je to takové, jako řekněme, hodně úderné a my bychom rádi teda jako fakt se jako snažili, aby ta geografie byla jako opravdu, jako nejenom ze strany žáků, ale zejména ze strany veřejnosti vnímána jako opravdu něco užitečného. To, co v podstatě je využitelné v běžném životě. Takže to je ta naše mise. Ta je jako, bych ji považoval asi za uzavřenou. A ještě vám něco řeknu o projektu, protože já teď ještě předpokládám, že někteří z vás klikají na tu kalkulačku. Takže ještě bych takhle jakoby představil třeba ty lidi, protože to, co jakoby bylo v pozadí, tak je ten výzkum, na ten jsme pyšní, protože to, ta kalkulačka to není žádný horoskop, ale to je skutečně jako velká vědecká věc, podaná v takovém jakoby velmi atraktivním hávu. No a my máme v pozadí takový tým, který teda, jo, nějaké texty, ještě samozřejmě takové ty vědecké, že jo, které tam jako také můžeme jakoby považovat za základ jakoby toho, teď těch střev tady toho, tady téhle aplikace, tak ten náš projektový tým je takový jakoby velmi pestrý. Je jakoby dobré říct, že jako tenhle projekt vede žena, šéfka mužského týmu, motivátorka, vizionářka Míša Spurná a má tam teda pod sebou takové jakoby takovou mužskou čtveřici. Je tam moje maličkost, je tam Eduard Hoffman, což je vedoucí naší katedry, takový, jako, řekl bych, až jako posedlý šířitel terénní výuky. Je tam Petr Květoň, kterého zdravím, a ten je teda, to je psycholog, který je opravdu jakoby velmi erudovaný v tom, že nám jakoby tu kalkulačku naprogramoval zevnitř, aby nám jakoby dobře počítala to pojetí. No a máme tady v týmu i Štěpána, což je jako nejmladší člen týmu, ale současně je to takový jakoby usměvavý mladý muž, který máme tam napsáno, že je budoucí zlatý Amos, protože je opravdu jako velmi nadšený do geografie. A co je teda skvělé, a to si myslím, že je potřeba jakoby potrhnout, takže celou tady tuhle aplikaci, tak jak ji vidíte, tak ji naprogramovala žena. To znamená, že tady tuhle aplikaci nedělal žádný ajťák, ale dělala ji ajťačka. A předcházeli téhle aplikaci
Já si troufám tvrdit, že možná i jako vyšší desítky schůzek, když jsme skutečně ladili úplně jakoby do detailu všechno. A samozřejmě neříkám, že všechno funguje ideálně a prosím vás moc, kdybyste objevili nějaké ty bugy, jak tomu říkají ajťáci, tak abyste nás o nich informovali a my se budeme snažit je obratem zlepšit, protože chceme mít tu aplikaci skutečně vychytanou. Tak, a teď jsem teda tak trošku jakoby skončil ten small talk, tu výplň, během které jsem předpokládal, že většina z vás by si vyplnila tu kalkulačku. A já bych teda s dovolením šel na ty výsledky. No a jak jinak prezentovat výsledky té kalkulačky, než teda na sobě samém? Takže já s dovolením jsem si tu kalkulačku už vyklikal dříve. Klikám na moje výsledky. Teď se to točí. Je nás tam totiž hodně. A takhle tady mám výsledky. A já teda se naprosto odhalím teď přede všemi a ukážu vám, jakou teda mám já tomu říkám jakoby otisk, jaký já mám otisk a jaký já jako knecht jsem teda učitel geografie. Tak, a teď teda jako musím upozornit, že všem blahopřejeme. Prosím, je to tak, ještě jednou na rovinu říkám, že není rozhodně žádný výsledek špatný. Někdo tam má Mercedes, někdo tam má motýla, někdo tam má něco malého, někdo tam má něco velkého. Upřímně říkám, že ideální učitel, takový, který snad možná ani neexistuje, ale jako už jsem jich pár viděl podle těch výsledků, tak by měl mít tu plochu jakoby co nejvíce červenou. To znamená, že by měl ve všech pojetích dosahovat jakoby poměrně velkých těch hodnot. Rozhodně to ale nefunguje tak, že bychom počítali jenom průměry, protože v pozadí té aplikace je velmi složitý algoritmus, který právě to kalibruje ty hodnoty právě vzhledem k průměru toho reprezentativního souboru učitelů českých a snaží se to kalibrovat ještě ve vazbě právě na to, že když se přihlásíte, tak ono se nám to neustále zlepšuje, ty výpočty. No a tak teda dobře, jak jsem teda dopadl? Já když jsem to viděl poprvé, tak jsem si říkal, teda, jako hodně mě to překvapuje a pak jsem se na to podíval teda jako pořádně a říkal jsem si, knechte, to snad není možný, ty vůbec nejsi žádný syntetizátor a teď tady máte jakoby ty názvy si potom společně projdeme hned, co půjdu jakoby trošičku níž, protože ten syntetizátor, to je v podstatě učitel, který uznává nebo měl by uznávat geografii jako syntetickou disciplínu a měl by hodně propojovat učivo geografie s učivem jiných vyučovacích předmětů. A teď já jsem si říkal, knechte teda, tak to není možné. Vždyť přece geografie je syntetická věda a teď jako ona je v podstatě průřezová, ona je mezipředmětová a teď ty tady dosahuješ takovýhle hodnot, no s tím musíš něco dělat. No a někdo, zase jiní kolegové, my totiž nabízíme tak trošku jakoby i workshopy na bázi tady téhle aplikace, takže můžeme za vámi klidně i přijet, když si nás objednáte přes Národní pedagogický institut, tak můžeme přijet v podstatě do jakéhokoliv kraje v Česku a máme dokonce ten workshop, nabízíme zdarma učitelům v té databázi Helen, což je databáze workshopů, které se nabízí nebo které nabízíme takhle jako lektoři jednotlivým krajským pracovištím Národního pedagogického institutu a máme to teda domluvené tak, že když se nám přihláší 6 učitelů, tak v podstatě přijedeme. Takže když se domluvíte 6 učitelů, třeba i v Karlovarském kraji, tak my sedneme na nějaký dopravní prostředek s naším týmem a určitě vám přijedeme se ukázat a jako příjemně spolu povít. A co teda, jako o co mi jde, tak teď jsem si říkal, no tak teda jako syntetizátor dobrý a teď se musím snažit jakoby zlepšit. No ale někteří učitelé zase naopak říkají, že až tak jakoby nezajímá, co nejsou, ale pracují s tím, co jsou.
Takže jako někdo řekne, jo, já jsem tady artista a to znamená, jako, že se podívám na to, co tady jsem. A teď už vás teda nenapínám a jdu teda dolů. Protože když se podíváte na ty výsledky a ona ta aplikace funguje docela hezky i na mobilech, jo, takže nemusíte mít ani jakoby počítač, stačí se jakoby třeba po cestě do práce jako, jo, dát tomu čas a mrknout se, jak na tom jste, z hlediska těch pojetí, tak tady máte vaše dominantní pojetí a to je teda ten artista. No a někdo řekne, jako, že ho to vůbec nezajímá, protože jednak teda ví, co je, ale že ho mnohem více člověka, že ho zajímá, jakoby, jak by se měl zlepšit. Takže já nejdřív ukážu, jak ty výsledky vypadají. Takže mé dominantní pojetí je artista. Ještě jednou takhle tady jako ukážu na té pavučině, že jako skutečně tam dosahuji v tom artistovi až téměř 100%, ale to se jakoby nechci chlubit, protože jsme si říkali, že žádné z těch pojetí není jakoby úplně jako špatné nebo úplně dobré. Je to prostě jedno z pojetí, které mě nějakým způsobem charakterizuje. Tak teď na to kliknu. A teď tady máme jako nějaké ty české ekvivalenty, které jsem sliboval. Je tady nějaký, jakoby to, co bychom dali asi na billboard, kdybychom se měli bavit o tom, jako co, kdo to ten artista vlastně je. Je to nějaký člověk, učitel geografie, který hodně teda klade důraz na tu vědeckost, bych to řekl až takhle. A teď to máme takhle hezky rozsegmentované do to, jako, jaké podporuje učitel otázky ve vztahu k žákům. To znamená, učitel často žákům klade otázky, proč, jak, proč se to děje. Jsou to hodně ty proče, které máme v geografii tak rádi. Proto tu geografii milujeme mimochodem. Tak, na co se orientuje ten učitel, nebo ten knecht teďka v tomto případě, nějaká doporučení, ukázky výukových cílů, to jako vždycky jsem trošičku rozhozený, když se mě někdo ptá ty cíle, jaké ty cíle teda máš té hodiny, takže toto jsou takové cíle, tak trošičku i berlička, pomoc pro ty z nás, kteří ty cíle jako úplně neprožívají, protože někdy to je tak, že ty cíle se nám v podstatě promítají do toho, co děláme, aniž bychom je museli nějak jako formulovat nebo nějak složitě vymýšlet. No, jsou tu typické učební úlohy, náměty pro práci s žáků. Je tu dokonce i teoretické pozadí, protože většina těch pojetí má dokonce i nějakou teorii jako geografickou, se kterou můžete jakoby hodně pracovat, tak ten artista je hodně orientovaný teda na fyzickou geografii. Jsou tady odkazy na nějaké interaktivní aplikace a jsou tady odkazy dokonce i na nějaké jako výukové materiály. Teď jsem kliknul na ten geoskop, kde je teda spousta věcí, které jako ten artista, ten jako může jako neskutečně si s tím pohrát a použít, takže doporučuju. Jsou tam tady v těch jednotlivých charakteristikách těch pojetí, jsou odkazy na výukové materiály, a ty výukové materiály jsou strukturovány právě dle jednotlivých pojetí. Nejsou strukturovány tematicky, protože takovýchhle aplikací nebo jako databank můžete mít možná i desítky, jo, třeba co se týče regionálky nebo co se týče nějakých témat, ale my tu aplikaci máme skutečně postavenou na těch pojetích. To v tom je ta aplikace unikátní, řekl bych i celosvětově. A zjistili jsme, že existuje strašně moc dalších projektů hrazených tou grantovou agenturou, tou technologickou, a dáváme na ně prolinky. Takže my úplně geniálně takhle jakoby zúžitkováváme práci našich kolegů, takže tímto zdravím kolegy do Olomouce, kteří vytvořili geniální portál Geoskop. Máme tam i příběhy sucha, toto je úplně jakoby čerstvoučká věc. Je to, když si dáte příběhy sucha.cz, tak máte tady krásnou databázi nejrůznějších zdrojů, které nějakým způsobem souvisí zejména právě s fyzickou geografií. Takže ty příběhy sucha, my to tam postupně samozřejmě budeme dodávat. Máme tam napsány dokonce, máme tam napsáno někde v té naší misi, že dokud budeme živí, tak se o tu naši webovou stránku Geo4T budeme starat. Doménu máme koupenou na 10 let a věřím tomu, že ještě budeme přikupovat dále a dále. Takže jsou tu pracovní listy ke stažení a je to teda jeden z těch dalších projektů, které takhle jako doporučujeme. Potom tam máme odkazy na ten git do škol, což jsou zase záležitosti, které jsou spojeny právě s geografickými informačními systémy nebo technologiemi obecně, takže ty jsou zase členěny takhle podle jednotlivých dovedností, mapové dovednosti CZ, na to byly dva webináře dokonce už i v rámci SIPA, takže určitě taky tam jsou některé prolinky a potom teda tento projekt mě opravdu jakoby hodně baví a to je teda ta politická geografie, která je takhle jako i v těch učebnicích, bych řekl, jako šafránu.
a tak tam jsou prolinky i na nějaké jako metodiky, na nějaké pracovní listy pro žáky i tady z tohohle projektu. Ale v rámci těch různých pojetí. Tak a já se vracím zpátky do těch výsledků, takže ještě jednou připomínám, že jsme ve výsledcích, tady máme to dominantní pojetí, to je ten artista, a teď tady máme napsáno, co teda, jak hodnotit žáky, jak teda artista může hodnotit žáky a jaké otázky může klást. Máme tady provázanost s očekávanými výstupy a klíčovými kompetencemi, a nejenom teda pro rámcových vzdělávacích programů pro základní vzdělávání, ale i teda pro gymnázia. To je jako super. A občas se nás jakoby ptají kolegové, učitelé, jak to budeme dělat s tím kurikulem, když projde těmi revizemi. A já musím na rovinu říci, že tady ta pojetí jsou jako vůči revizím imunní, protože my jenom čekáme na to, až vyjde nové kurikulum, podíváme se, jaké tam bude očekávané výstupy a potom ty očekávané výstupy úplně stejně, tak jak jsme to udělali s tím stávajícím kurikulem, jednoduše přiřadíme k těm jednotlivým pojetím a věřím, že minimálně jeden, dva očekávané výstupy určitě ke každému z těch pojetí přiřadíme, protože ta pojetí jsou, si myslím, věčná a naopak to kurikulum by mělo prokázat svou kvalitu právě díky tomu, že bude vycházet vstříc jednotlivým pojetím a to kurikulum si nemyslím, že by mohlo být označeno jako kvalitní, pokud by třeba vyhovovalo jenom třem pojetím a ta ostatní pojetí by takzvaně jakoby odsouvala někam jakoby na okraj, to by nebyla dobrá geografie a tím bychom si myslím se jakoby dobře neprezentovali na veřejnost, protože ta geografie by měla být barevná, měla by být právě bohatá. A já jsem přesvědčen o tom, že jako určitě možná by i tvůrcům kurikula tady tahle aplikace napomohla v tom smyslu, aby si pohlídali, že ta geografie je zastoupená v té plné míře a v té plné barevnosti, tak jak bychom ji měli všichni rádi. No a máme tady samozřejmě i jakoby mnohem hlubší popis těch jednotlivých pojetí, takže když si to takhle rozkliknete, tak je tu, a to už je něco jako ten horoskop, jako to už je skutečně taková jakoby hloubková analýza toho učitele a jaké má plusy a jak se to projevuje jakoby u něj, jak se to projevuje u žáků a pochopitelně každé z těch pojetí má teda i nějaké mínusy, protože jako každý učitel nějakým způsobem, že jo, dělá to nejlepší, co může, ale to neznamená ještě, jako, že by byl bezchybný, takže každé z těch pojetí, pokud je vyhraněné a pokud by učitel opravdu jako přistupoval jenom v jednom z těch pojetí k 99% své výuky, tak by zkrátka to bylo jistým způsobem deformované, nebyla by tam ta rovnováha, nebo chcete-li ta diverzita těch pojetí, takže potom můžeme jako se podívat i na ta negativa. No a co je super, tak je to zakončeno potom ještě takovou rubrikou, kterou nazýváme Stáhni a uč. A ta je teda jako perfektní v tom, že jsme zapojili do vývoje tohohle webu i naše studenty učitelství. A když si teda rozklikneme tady ten materiál Stáhni a uč, tak on je jakoby dobrý v tom, že jsou to věci, které jsou udělány ve Wordu, v editovatelné podobě, na to opravdu kladu důraz, proto tam těch materiálů není jakoby úplně hodně, protože se snažíme tam dávat skutečně jenom ten výběr z hroznou. A my s našimi studenty pracujeme tak, že oni v posledním ročníku mají v semináři k didaktice zpracovat jedno téma, ale prizmatem tří různých pojetí. To znamená, že si vyberou tři různá pojetí a jedno téma teda zpracovávají třikrát jinak. A když se teda některé ty jejich přípravy povedou, tak to tady vyvěšujeme takhle jako pro vás, abyste eventuálně měli k dispozici nějakou jako konkrétní praktickou ukázku. A co je teda super, na tom já si zakládám tak, aby to bylo editovatelné, protože vím, jak to je. Jako když máte nějakou třídu, která je náročnější nebo která je méně náročná, tak jako nechcete jako si stahovat z PDFku nějaké materiály a potom žákům vykládat, že já nevím, mají si udělat jenom otázku číslo 1 a 2 a všechny ostatní teda nějak tam jako složitě na kopírce, jako nebo nějak to tam mažete, že jo, v malování. Takže je to v podstatě úplně jednoduchá záležitost. Takhle si to vezmete, vymažete, upravíte si to podle sebe a je to úplně dokonalé.
Takže takhle to vypadá v každém z těch pojetí. Já to teď s dovolením asi zavřu a vrátím se zpátky do Geo4T. A co je teda super, tak tady máte další pojetí, ve kterých jste skórovali vysoko. A pak teda jako, co doporučuji, a myslím si, že takhle se s tím pracuje jako většina učitelů, takže se teda podíváte na ta pojetí, ve kterých jste neskórovali tak jako by dobře. A já teda tady, jako, že jo, já se tady jako dnes tak trošku jakoby obnažuji a musím teda říct si, že mám velké rezervy v tom syntetizátorovi, přiznávám to veřejně a slibuju, že se zlepším. A když si otevřeme toho syntetizátora, tak se tady můžeme podívat, jak to teda je. Tak tohle je to pojetí, které teda mi rozhodně neříká pane. A teď teda jako mě to zajímá. Takže musím se podívat na to, v čem bych se měl jako člověk, učitel geografie zlepšit. No a jsou to teda ty mezipředmětové vztahy a souvislosti. Na rovinu přiznávám. Dokonce tady mám i nějakou jako knížku, kde bych teda si, kterou bych si měl přečíst od významného geografa Petra Jehedžeta. Je to teda o syntézách, tady jsou jakoby trošičku zase jiné materiály do výuky, tady je videjko, které nám ukáže, jak je vlastně mobilní telefon neuvěřitelně provázán, myslím tím, to, co všechno se nachází uvnitř mobilního telefonu a jak to souvisí s geografií, to znamená všechny ty vzácné kovy, že se někde jakoby musí vytěžit a někde se zase ten mobilní telefon zpracovává. Je to v podstatě všechno jakoby velmi takové jakoby mezipředmětové. Jak funguje jaderná elektrárna, je tady zase video z neskreslené vědy, neskreslenou vědu, kdo neznáte, tak všem doporučuji, můžete kliknout, podívat se. Nebudu už to jakoby procházet takhle detailně, tady stáhni a uč. Máme syntetizátora půdní druhy, takže když si to rozkliknete, tak zase máte tady ve Wordu záležitost, která vám jakoby velmi přiblíží to, co si vlastně ten učitel může představit pod tím pojmem syntetizátor. Každé z těch pojetí má nějakou barvu. Jsme se hádali, které pojetí musí mít jakou barvu. Takže máme tady nějakou jako záležitost zase takovou jakoby velmi do výuky jako připravenou rovnou, že tady je nějaký pokus, který je jakoby velmi praktický, možná je to námět na některý z příštích webinářů a jsou tady samozřejmě i doplňující otázky, pochopitelně jsou tu i mapy, protože stále jsme v geografii, i když teda se nazýváme syntetizátor, takže musíme tam jakoby dbát i na tu geografickou příslušnost tomu našemu oboru. Tak, já to teď uzavřu. Myslím si, že teď by to chtělo jakoby trošku vydechnout, takže já se vrátím. Takhle tady máme ty výsledky a teď je taková fáze, jako kdy potřebujeme teda trošičku nabrat dech a já bych chtěl zdůraznit, a to jsem ještě neříkal, že v naší rodině učitelů geografie vítám a doufám, že tu i tací lidé mezi námi jsou a to jsou teda učitelé, kteří nejsou aprobovaní a kteří nemají geografii jako aprobovaný obor, protože takových učitelů je možná i víc než 25% podle nejnovějších údajů České školní inspekce. A já bych, nebo myslím si, že tahle aplikace je pro neaprobované učitele naprosto výborná. Protože mnohdy, když se bavím s neaprobovanými učiteli, tak oni mají takovou jakoby tendenci právě geografii redukovat pouze na to, co je v učebnicích. A přitom v učebnicích, jak jsme si říkali už na začátku, tady tohle webináře je v podstatě reprezentována jenom jeden typ geografie ve většině, nebo i většinově. A to je teda to pojetí globalista. Takže když takhle se bavím s neaprobovanými učiteli a všechny zdravím, kteří tady jsou a děkuju, že jste přišli, tak v podstatě neaprobovaní učitelé říkají, no tak to je paráda, protože já jsem se až teď dozvěděl, že v podstatě ta geografie je mnohem širší, mnohem rozmanitější a v podstatě mi umožňuje dělat mnohem více věcí, protože jsem se cítil zbytečně svázán tím, že nemám tu aprobaci jenom tím, co třeba nabízí ty učebnice a mnohdy to bylo tak, jakože sám jakoby nejsem přesvědčen o tom, jakože ta geografie, která je v těch učebnicích, takže je to to, co teda jako je to nejlepší ten výběr z hroznů, který bych já rád třeba těm žákům nabízel. Takže máme tu různá pojetí,
Já když půjdu na ta pojetí, já si překliknu už tady rovnou na to geokolo, protože s tím geokolem bych vás taky rád seznámil. Tak tady máme v podstatě seznam všech těch 9 pojetí. A musím teda říci, jo, toto je takový pěkný obrázek, který nám dělala studentka Tereza Švandová. A když se podíváme na ta všechna pojetí, já to asi nechám zatím tady, tak se můžeme mrknout, že některá pojetí jsou taková jako hodně bohatě zastoupená. To je třeba ten artista, který je velmi častý. A my, když jezdíme na workshopy s učiteli, tak se vždycky třeba hlásíme, jo, jako komu co vyšlo. Tak jsou pojetí, která jsou takzvaně jakoby hodně zastoupená, pak jsou pojetí, která jsou vyloženě, nazval bych je efemérní, ale ne v tom smyslu, jako že by byly nějaké jakoby zvláštní, ale prostě nejsou tak bohatě zastoupené a možná je to i škoda. A to třeba pojetí, které jako opravdu jako někdy možná ani není, jo, v těch skupinách učitelů, kteří s námi absolvují ty workshopy, tak jedno z nich je třeba ten placista. Jo, a přitom jako place, jako to místo, ta geografie jako toho, jako by těch míst, jo, a takový ten jako místní nádech geografie v tom smyslu, že se bavíme o místech a o tom, jak lidé na těch místech žijí a jak to tam prožívají a jaké hodnoty tam vlastně mají s tím spojené, tak je to jeden z trendů jako světových v geografii, který teď se jakoby hodně propaguje, takže budu rád, pokud třeba, ale to už teda jako za domácí úkol, si kliknete třeba i na toho placistu. No, zajímavé je, že jako hodně trendy je třeba i ten environmentalista, který nám pořád jako v geografii jakoby uniká, pořád jako není ta tendence jako nějak jakoby převažující učitelů geografie k tomu environmentálně zaměřenému geografickému vzdělávání. No a pochopitelně ten lokalista, to je ten člověk, který jako dělá tu geografii fakt jakoby v okolí té školy. Tak to jsou takový tři, které si myslím, jako že by určitě stály za hřích minimálně se na ně podívat, jo, v rovině toho, že si je rozkliknete. A já teda jako musím říci, že pak teda jako asi už se pomaličku začínám vyčerpávat, ale to teda neznamená, jako, že ještě jsme zaznamenali ten vrchol, protože vrchol celé té aplikace je tady to geokolo. A to geokolo, to je jako super název, to vymysleli naši studenti, protože my jsme pochopitelně tu aplikaci pilotovali. Pilotovali jsme ji na studentech, protože jsme nechtěli pilotovat na učitelích něco, o čem jsme ještě nebyli přesvědčeni, že je dokonalé. A tady to geokolo úplně geniálně vystihuje v podstatě celou myšlenku tady téhle aplikace. A sice, že vy můžete jakékoliv téma v geografii prezentovat žákům 9 různými způsoby. Úplně jakékoliv téma. A tohle je ten materiál, na kterém to dokazujeme. A vy v podstatě tady máte možnost se seznámit s tématem sucho. To téma jsme nevybrali náhodou, protože je to právě jako teď hodně v kurzu, že jo, aktuálně se hodně sucho řeší a je to i v souvislosti právě s tou geografií, která by měla být tak trošičku jakoby blízká i těm environmentálně zaměřeným přístupům i ve vazbě třeba na environmentální výchovu. No a když si zatočíte geokolem, tak, nebo takhle, nejdřív jakoby se můžete podívat, máte tady, to je, někdo tomu říká kolo štěstí, že si zatočí. No a co je teda dobré, tak jako můžete to třeba pojmout i tak, že si zatočíte kolem a půjdete normálně jako rovnou na věc, jo, dělat si přípravu o nějakém tématu. Nemusí to být sucho, může to být třeba i nějaký stát, třeba Portugalsko. A můžete řešit Portugalsko z pohledu environmentalisty, placisty, facilitátora nebo lokalisty, právě s ohledem na to, že už máte od nás jakoby ten soubor těch jako popisů těch jednotlivých pojetí, který je poměrně vyčerpávající. Ale tady teda máme sucho a máme tady takové krásné piktogramy, máme tady ty názvy těch jednotlivých pojetí a můžeme se suchem zabývat z různých úhlů pohledu. Takže já si teď s dovolením zatočím, budu čekat, co tam na mě vyjede. No čirou náhodou na mě zrovna vyjel ten artista. No a takhle máme tady typickou otázku, proč je sucho. Jo, na co by se ptal ten artista,
Máme tady nějaké geografické otázky, výukové cíle, podkladové materiály. Já už na ně nebudu klikat, ale věřte tomu, že všechny jsou klikací a že se vám otevřou už nějaké konkrétní aktivity, třeba tady z Geoskopu nebo tady Intersucho je další zajímavý webový portál, se kterým můžete operovat, National Geographic, a tady teda je dokonce i v angličtině něco, takže když byste se nebáli, tak budete mít jako i nějaké materiály v angličtině. No a podíváme se, co to máme dál, co nám tady vyjede, a teď máme ten syntetizátor, tak to je teda, to není možné, jako že to takhle dokonale vyšlo, a teď teda jako má tady ten knecht jako to, v čem by se měl učit, a jsou tady zase jako souvislosti se suchem, v jakých dalších vyučovacích předmětech se zabýváme suchem, to je jako otázka, aha, knechte, tak teď teda jako pojď do sebe a jako začni to teda jako řešit. Stav se za chemikářem, stav se za fyzikářem, podívej se, kdo řeší environmentální výchovu u vás na škole, jak je to třeba i s terénní výukou. A máme tady nějaké materiály, úlohy pro žáky, odkaz na videjko z Jihočeské univerzity, kam zdravíme další výstup projektu TACHR. Tak, dobrá. A já nevím, jestli už jsem se totálně nevyčerpal, co je jakoby dobré, tak ještě bych vám teda, to se musím přiznat, jo? No je to takové někdy jako docela náročné operovat z pozice akademika na těch sociálních sítích, ale máme tam i teda tu facebookovou stránku, takže budeme rádi, když nám dáte jakoby like, jo, jakože Geo4T na Facebooku, a teda a snažím se i o ten Instagram, ale s tím Instagramem teda jako opravdu hodně bojuju. Ale věřím tomu, že v tom našem týmu se nám podaří jako ten Instagram jako skutečně jako hodně dobře rozjet. Už tam máme dokonce i nějaké ty followery, ale je to vyloženě na bázi té, že nechceme z těchto sociálních sítí dělat nějaký jako support pro učitele, protože jako těch účtů je poměrně hodně, ale rádi bychom informovali, když třeba něco nového přidáme do té naší krásné aplikace Geo4T, tak takhle tam jakoby napíšeme, že jsme třeba, já nevím, v Artistovi dali něco nového, protože se něco nového objevilo, a tím toto dáváme takhle jakoby veřejně k dispozici. Co je teda jako ještě super, tak máme velké plány tady s touhle aplikací i směrem jakoby do zahraničí, protože já jsem měl možnost tu aplikaci ukazovat svým kolegům a kolegyním ve Slovinsku, v Německu i v dalších zemích, a oni říkali, no toto je prostě pecka, to je úžasné a my tady nic takového nemáme. A zjistil jsem, že dneska v době té umělé inteligence je jako úplně neuvěřitelné jako využívat služeb toho překladače. Takže vy, když si takhle kliknete pravým tlačítkem a dáte si to tady přeložit třeba do jazyka jako slovinština, tak ono vám to normálně takhle úplně bez nějakých jako velkých komplikací přeloží celou tu webovku třeba do slovinštiny. Takže pokud máte třeba nějaké jako erasmácké partnery, jakože u nás teď zrovna na základní škole pobíhali Turci, jo, nebo teď tam máme Mexičanku, která nám pomáhá také s výukou v rámci Erasmu, tak takhle můžete úplně jako jednoduše překliknout do jako jednoho z mnoha jazyků, a co je teda super, tak se dívat jako i na ty názvy těch jednotlivých pojetí, jako některé jsou jako úplně jako výborné. A nebudu to dávat do japonštiny, abych z toho potom vyjel, ale jenom jakoby upozorňuji, že i tady tahle možnost existuje. A pak už mám teda asi jenom dvě věci, než začneme řešit diskuzi nebo ty otázky. A sice, že já to teda dám jako do té češtiny zpátky, tady nemáme z toho slovinský webinář. Ale mám teda dvě věci. Ta první věc je, že teda nabízíme ty workshopy pro učitele. Takže kdybyste chtěli s tou aplikací se blíže seznámit a jako budovat i ty komunity. Aha, tak teď nám to tady teda pořád nabízí teda tu slovinštinu. Tak už jsme doufám teda v češtině. Takže nabízíme ty workshopy. A co je teda jakoby super, ale to jako ne, že bych se chtěl pochlubit, ale pořád tady máme teda, tak si to asi musím teda takhle přeložit.
Tak úplně na tvrdo to takhle dám přeložit, protože mě neposlouchá teď ten... Tak, no, ale abych se dostal k tomu, o čem jsem začal hovořit, tak my máme teď, jako měli jsme obrovské štěstí, ale dostali jsme nějaké jakoby peníze na výzkum a ten výzkum, jeho cílem je odpovědět otázku, jestli, když si vyklikáte tu kalkulačku, tak jestli je možné pozorovat to vaše pojetí i ve vaší výuce. A to je jakoby zajímavá záležitost, protože nám jakoby často vytýkají, zejména akademici i naši kolegové, jo, musím říci, že jako říkají, no to je super, máte kalkulačku, všechno je to parádní, všechno je to pecka, ale my prostě nevíme, jestli, když si tu kalkulačku vyklikáte a vyjde vám tam ten artista, tak jestli skutečně teda ten artista v té výuce jakoby jste. No a máme teda nějakou jakoby tu korunu na to a budeme rádi a zháníme takhle jakoby lidi, kteří se prostě nebojí si nás takhle pozvat do výuky, ale my vás teda nebudeme hodnotit, ale fakt jenom potřebujeme zjistit, jestli tam tento pojetí prostě je nebo není. Takže když byste náhodou jako chtěli takhle jako s námi spolupracovat a třeba se podílet i na rozvoji tady téhle aplikace a těch teorií, které stojí v pozadí, tak mě jenom s dovolením napište e-mail na mě, seženete normálně na Google, dejte si tam Petr Knecht a napište jako ahoj, já jsem tady člověk, který působí v Karlovarském kraji, na Ostravsku nebo někde na Pardubicku, jako na škole, která teda jako je skvělá a teď mě vyšel lokalista a já se hlásím a pojďte se podívat, jako jestli tam ten lokalista je nebo není a my budeme rádi, že máme takovouhle osobu, se kterou můžeme dále spolupracovat. A to je teda z mé strany úplně vše. A první otázka. Šla by udělat anketa z dnes přihlášených učitelů, jaké pojetí jim v kalkulačce vyšlo? Zajímalo by mě zastoupení jednotlivých pojetí při dnešním webináři. Díky, Katka. Super nápad. My můžeme něco takového udělat pouze od učitelů, kteří se přihlásili a asi bychom teda to dokázali nějak jakoby vyhmátnout podle toho, že 7.3. od 17 hodin se tam přihlásilo do té naší aplikace třeba, já nevím, 35 učitelů a budeme schopni udělat nějaký takový jako jednoduchou tabulku. Ale, Kateřino, já si myslím, že mnohem jakoby přínosnější bude, když si kliknete na jeden z těch textů, které byly podkladem tady pro tuhle naší aplikaci, protože my tam máme data od reprezentativního souboru českých učitelů. A tam teda jako se dozvíte, jak to je v populaci, což je jako by super, jo, to jako by vědět. Ale pochopitelně je mi jasné, že vám jde asi o to, že chcete vědět, jako co ze lidí chodí na tyhle webináře, protože rozhodně tady asi na tenhle typ webinářů rozhodně nechodí jako by průměrný učitel, ale chodí sem spíše členové, angažovaní členové té naší rodiny. Takže můžeme se na to mrknout. A asi teda co? Asi mě budete muset napsat e-mail, abych vám ty výsledky nějak jako potom pinknul. Nic jiného mě nenapadá. Ale jinak blahopřeji k tomu, že jste playsistka, protože já bych teda chtěl být taky playsista. Já udělám všechno pro to, abych byl playsista, protože place je v současné době jako kategorie, která je jako naprosto na vzestupu a je to něco, jako s čím se budeme muset jako začít mnohem více v geografii zabývat, jako skutečně neprobírat ten Nepál jenom na úrovni toho, jakože Nepál, ale fakt jako vzít ten prst, dát jako prst na nějaké konkrétní místo v Nepálu a fakt se zabývat tím, jako jaké problémy tam lidé mají, jak tam žijí, čím se zabývají, čím se živí a i jakoby s ohledem na vývoj směrem do budoucna. Tak, chtěl jsem se zeptat, zda zaměřený playsista je založené na teorii pásy. Ono jako úplně to není tak, že bychom vycházeli při tvorbě jednotlivých pojetí z geografických teorií, protože původně ten výzkum byl založen na kvalitativním výzkumu učitelů. Takže ta jednotlivá pojetí vznikla v hromadné sdílené představě imaginaci učitelů o tom, co je geografie. Ale na druhou stranu to pojetí placista jednoznačně tam vidíme ani ne tak ve vazbu teda k pásimu, jakože tam bych spíš teda
Jako on je jako teoretik regionální geografie, ale máme tam jako vazbu k tomu Tuanovi. Jo? Mnohem více mě ten placista teda sedí k tomu Tuanovi, který jako hodně se víc zabývá jakoby těmi hodnotami a tím, co jako utváří ta místa v těch našich hlavách. Takže to je takhle jako asi ve stručnosti odpověď tady na to, jinak Ansi Pasi teda jako je dokonalý regionální geograf, bych řekl. My osobně úplně tady ta pojetí jako nevážeme na jednotlivé regiony z hlediska regionální geografie, ale spíše se snažíme jít právě po těch tématech a probírat tu regionální geografii i tematicky, což ostatně jako ten Pasi umožňuje. Tak, Ladislava, Laďka Kobzová, díky za perfektní portál, nové nápady, nové pojetí, zkrátka učit jinak. Určitě ano, ale nechtěl bych, prosím vás, aby jste si odnesli z tohohle webináře představu, jako že všichni máte učit jinak. Všichni jste dobří. Všichni děláte to, co vás baví, nebo aspoň doufám, jo, jako neříkám, že všechny to musí bavit, jo, jako když máte třeba nějakou blbou třídu, jo, která si nesedne, nebo máte prostě starosti, tak jako není to úplně, jako, nebo třeba i nějaký zdravotní problém, tak jako to učitelství není jako na prvním místě, že ano, ale jako jste dobří, víte, v čem jste dobří, a když budete chtít a budete to brát jako výzvu, a já třeba ty výsledky beru jako výzvu, tak máte možnost na to se nějakým způsobem podívat a třeba se i zlepšovat, anebo si zatočit tím kolem a řeknete si, a sakra, já, Laďka, jsem už dlouho nebyla meplavr, tak teda jdu do toho a připravím si příští hodinu toho meplavra, podívám se, jo, na to teda, co ten meplavr vlastně dělá, já tady mám meplavra, no, a co mapa zobrazuje, co a jak nejlépe znázornit na mapě, co vyplývá z mapy, jak vypadá kvalitní mapa, jaké prvky na mapě chybí, jak vybrat vhodnou mapu pro zodpovězení otázky nebo vyřešení nějakého problému, a už máte ty otázky, které můžete takhle jako perfektně hrnout na žáky a v podstatě chodit se svíčenou hlavou a říct si, dobře, tak alespoň teda jednou za půl roku jsem byl ten meplavr, byť k němu nemám teda úplně nějakou jakoby velkou lásku, ale jako mám splněno a jako rozhodně věřte tomu, že několik meblavrů určitě ve třídě máte i mezi svými žáky a ti budou teda tím vaším přístupem jako rozhodně nadšení. Tak, teď tady píšeme, jo, to je teda super, to je super, bylo to zajímavé, někdo napsal jenom, jakože tady Libuše, že je artista a teď jako dobrý, a teda taky píšu, jakože dobrý, klidně tady můžu dát i ten like, takže píšu, že artista teda jako super, Playsista teda taky super, všichni jste super, že ano. A já si spíše myslím, teda já jsem to tak jako, že zaklikával, že záleží na tom, kde člověk učí. Já učím budoucí ekology a tam mi vyšel přesně popis k tomu, jak a na co si připravují výuku, a myslím, že kdybych učila v další třídě, což je gymnázium, vypadalo by to trošičku jinak. Toto je naprosto fundamentální připomínka, na kterou už jsem tady právě upozorňoval, a my máme právě tu výzkumnou otázku postavenou nejenom na tom, jestli teda, když si vyplníte kalkulačku, tak jestli to tam je vidět, což by bylo jakoby super, my bychom si to pochopitelně přáli, ale my jsme tak trošičku, jako teda musím říct, ovlivnění, jo, to jako není dobré, ale máme ten výzkum postavený tak, že tam jsme vlastně čtyři pozorovatele a že se právě snažíme jakoby odhadnout jakousi jakoby pseudoobjektivní realitu. Ale co je teda zajímavé, takže máme v tom výzkumu pochopitelně i otázky týkající se toho, co to vlastně všechno ovlivňuje. A nemusí to být jenom, jakoby, kde učíte, to znamená v jakém prostředí a v jakém kontextu, ale vůbec nevíme, jestli to tak trošičku jakoby neovlivňuje i nějaké třeba téma, jo? Jakože když třeba učíte základy kartografie, tak je jasné, že se nám tam asi úplně nepromítnou nějaká pojetí jako v dostatečné šíři. Ale to je věc, kterou teprve musíme zjistit. A na to potřebujeme ty partnery, informační partner, to je takové jakoby cizí slovo, že jo, ale jste to v podstatě vy, takže budeme rádi, když prostě si s námi budete povídat tady o tomhle, my bychom to hrozně rádi jakoby dále rozvíjeli a je to v podstatě dobývání se do otevřených dveří. Napište, prosím, napište, my rádi za vámi přijedeme a zejména ve vazbě třeba asi vám vyšel ten environmentalista, tak těch není nikdy dost. Budeme v kontaktu. Pokud by někdo chtěl školení z Prahy, rád se přidám, aby nás bylo 6. My jsme školení v Praze, mám pocit, že dělali před Vánocemi v rámci takového networku, jak se říká správně česky, který má kolega Martin Hanus s učiteli
A bylo to teda na Albertově, moc jsme si to užili, bylo to týden před Vánocemi a rozhodně se nebráníme tomu v Praze workshop znovu zopakovat, protože nás to teda nabíjí a současně se takhle můžeme právě bavit o tom třeba, co vlastně ovlivňuje ty vaše výsledky. Měli jsme jednoho kolegu z Ostravy a ten byl teda jakoby hodně hraniční a říkal, že když si tu kalkulačku udělá třeba dvakrát po sobě, takže mu tam výjdou jakoby pojetí, jakoby dvě, ale vždycky je to jako po každé jiné, jo, takže je tam, někdy se může stát, jako, ale to funguje jako běžně, jako jakýkoliv jiný dotazník, jako který, když jako nemáte to vyhraněné pojetí, takže vám to takhle osciluje. Takže jsou to věci, jako které takhle, ale to už není jakoby do té praxe, to už je spíš, jako, abychom se my s tím pohráli jako v rovině metodologie a v rovině teda teorie. No. Děkuju strašně moc, že jste dali šanci naší aplikaci Geo4T. My ji budeme vyvíjet, my budeme se snažit, aby vám sloužila. Budeme rádi, když budete s námi v kontaktu, jako fakt pište, jo? Já jako se snažím na ty e-maily odpovídat, pokud možno jako velmi, velmi, jo, jako responzivně, řekněme tak do toho, v rámci hodin, maximálně v rámci jednotek dní. A co teda potřebuju, tak zvolat geografii zdar. Mějte se hezky. Díky.